Dobré odpoledne, zdraví vás Vilma Cibulková, jako patronka střediska křesťanské pomoci v Horních Počernicích, našeho azylového domu, který je vedle divizny a divadelní společnosti K4. Dalším z rodičů této bohumilé myšlenky o našem počernickém setkávání. Vítám vás na výstavě exkluzivních fotografií, na kterých jsou zachyceny děti z běžných rodin při setkávání s dětmi handicapovanými i jinak znevýhodněnými. Budete svědky toho, jak je možné naprosto přirozenou cestou spolu trávit hry a dny zkrátka v běžném rytmu našeho života. Budete svědky toho, jak je možné naprosto přirozeně otvírat jeden druhému svoje vlastní světy a tak se vzájemně obohacovat. Do tohoto projektu se zapojili i děti z našeho azylového domu a doufám, že nás bude časem víc a víc. Tak nechť jsme vám inspirací. Krásné odpoledne.